Občas vám v našem vysílání ukážeme také něco netradičního, proto by v této reportáži měli spozornět především pánové. Naší televizi se podařilo exkluzivně natočit zákulisí jednoho televizního pořadu. Abys byla v obraze, abys byla v obrázku. Ne. Jestli vám někam zateče, ta teplota je dobrá, jaké to pocit. Do natáčení přijela pozvání dívka, kterou čekalo také fotografování, a to netradičním a v skutku ojedinělým způsobem. Toho se ujal žatecký fotograf Antonín Svoboda. Vymýšlím prostě nový věci, focení s barvou zlatou, třeba na modelku, třeba na zlato, na stříbrno. Prostě furt, abych to měl furt něco jiného. A nápad tady na ten met vlastně jsem získal asi, je to před měsícem, na Facebooku koukám nějaký anglický fotograf a docela mě to zaujímalo, tak jsem říkal, ale proč bych to neskusil. Takže jsem si domluvil modelku, no a zkusíme to, uvidíme, jak to dopadne. No jak je také na vše připravená hlavní protagonistka, tedy dívka, která podstoupí tento netradiční způsob focení s poléváním medem. Ale spíše se bojím toho, jak ho potom budu jakoby sundávat, že jo, z těch vlasů a tak dále, no. To je jediné, čeho se tak obávám. No, určitě budu úplně nahá, no, aby to mělo vlastně ten efekt výsledný, že jo, ta fotografie. Já si myslím, že to spodní prádlo a tak to potom vlastně dokazí celý ten celkový dojem. Zde dodejme, že k vytvoření těchto netradičních fotografií bylo spotřebováno přes 10 kg kvalitního medu. A dodejme, že také poměrně studeného. Ten se na dívku postupně naléval a nechal stékat po celém těle. Závěrem tedy nezbývá nic jiného, než se také dotázat na první pocity po ukončení této medové lázně. Velice sladký. Jo, můžu pochutnat? Určitě. No jo, fakt med. A teplej nebo studený? Studený. Koukám, že máš i pěkně napatlený vlasy, tak pro tebe to může být perfektní maska. No, zase na druhou stranu. Určitě, no. Teďkon ušetřím za kondicionéry. Ještě by mě zajímalo. Máš zavřený oči. Pálí to? No, tak trošičku, no, jako by to pálí. Tak už tě nebudu trápit a můžeš se jít domovit.